Davide, víš, že když dáš enter, tak můžeš nastoupit do auta. A to mi říkáš, že jsi u poslední mise. Stejně, že tak je ta pětka ohraná. Ty vole, to je nuda. No tak si pustíme nějaké pohádky, jestli chceš. Mamka říkala, že můžeme být do 9 vzhůru. O, to je super. Máš tam něco o Rumcajzovi? Mám tu akorát. DVDčko a rebeli. OK, Rumburak stačí. Tam pak mé dítě. Kamo, ten kouzelný prsten, to je dobrá věcička. Kdybych ho měl, tak bych si přál, abych byl inteligentní. Co si to dovolujete vůči? Na tobě jeden prsten nestačí, jo. Co si vůbec přeješ na Vánoce? Pyžamo s Pokémonama, tak doufám, že mi ho Santa přinese. Santa? My jsme v České republice, tady chodí Ježíšek. A jo, no, Santa chodí po celém světě. Stejně jako svatý Mikuláš. Počkat. Není náhodou svatý Mikuláš a Santa Claus jedná ta samá osoba? A SMSka. Neřeš Santu, vole, s Mikulášem a čum na Rumburaka, vole. Haló? Máte tady návštěvu. Opravdu? Tak ji pošlete dál, děkuji. Dobře. Nazdar Santa, ty vole! Ty jsi zhubl, ne? Vypadáš dobře, brachu. Ale ne, už je to tu zase. Tak kolik to bude letos? 100 000. A 10 korun. Tolik? To je dvakrát víc než loni. Tady máš. A kup těm dětem něco pořádného. Dětem? Jo, jasně, dětem. Máš to u mě? Díky, brácho. Víš, mám teď nějakou práci. A co jinak? Jak žiješ? Víš, venku je hrozná zima a zrovna mě vykopli z podnájmu, tak jsem se stavil za starým přítelem, světoznámým Santou Krausem. Klausem. A teď puk. A nenašlo by se tu ještě něco teplého k večeři? Proč si mě sem vůbec dneska pozval? Abych ti ukázal moje nové kolo. Aha. Škoda, že to není kolo, ale rotopet. Tak dobře, já ti řeknu pravdu. Minulý rok ke mně přišel Mikuláš a... Ty jsi viděl pravého Mikuláše? Ano, ale není takový, jaký si myslíš. Přišel ke mně opilý, smrděl jak děs, bez doprovodu a místo dárků mi přinesl jenom znilé jabka. Musel jsem ho vyhodit oknem. A aby toho nebylo málo, tak se mi v noci vplížil do pokoje a chtěl mi ukrást peněženky. To je smutné. Jak může být někdo takový hulvát? Ale myslíš, že letos přijde zase? Doufám, že ne. Kdyby přišel, tak mi ho pomůžeš vyhodit. OK, není problém. Prosím tě, Mikuláši, neměl by si náhodou právě teď nadělovat dětem sladkosti? A Santo, nechtěl by se přestat právě teď vyptávat na hovadiny? Nemám čas. Je mi z tebe špatně. Celý život nasáváš rum, žebráš peníze a teď, když máš konečně možnost udělat dobrý skutek,
tak se na to vykašleš. Běž si přeparkovat sobě, nebo dostaneš botičku a neotravuj. Uklidni se. Víš, jak to ty děti musí mrzet? Hlavně chudáka Davida po tom minulém roce. Jak to víš? Psal si o tom status na Facebooku, ty hňupe. Jo, vlastně. Já už ani nevím. Já ti to připomenu. Tak včera jsem si nadělil flaštičku rumu. Ožral se jak hajzl a následně šel nadělat trochu neplechy k jednomu klučinovi. To jste měli vidět, jak ten tupec čuměl, když mu do pokoje vpadl takový nachcaný pytel hoven jako já. Dárky nedostal, na ty mu seru. Po chvilce mě vypakoval ven, ale já se jen tak nevzdal. Počkal jsem, až usne, a zadním vchodem jsem se dostal zpátky. Stačilo tak málo a dneska bych měl novou peněženku. Nevadí, snad příště. PS. Nemáte někdo něco na prda? Tak co mi k tomu řekneš? No, pěkný zmrt, ten David. Ale aspoň, že nevolal policajty. Dneska večer tam jdu zás. Pochybuju, že ti otevře. Ale, něco vymyslím. Jak ti ten rum může pořád tak chutnat? A jak tobě může pořád chutnat ta Coca-Cola? Hm? No, abych řekl pravdu, tak už mi ani tak moc nechutná. Mám pocit, jako by jí něco chybělo. Něco jako... Něco jako pár kapek rumu, pane Santa Clausi? Ne, tvůj rum rozhodně ne. Neříkej ne, dokud neochutnáš. Co když do rána oslepnu? Ale no tak, ty jsi mám dneska ten sváteček. Santo, je lehce na jazyček. No tak dobře. Zkusit se má všechno. Díky za převlek, Santa Clausi. A žili šťastně až do smrti. Teda to byla zas hovadina, Davide. Kdo to může být? Haló? Tvůj tata došel z hospody. Ještě je brzo. Vstupte. Ahojte, děcka. Tak jsem tady. Santo, co tu děláš? Ještě přece nejsou Vánoce. Přišel jsem dřív. To nemáte radost? No hlavně, že nepřišel ten ožralá Mikuláš. Co ty hajfle? Teda, chlapečku. Mikuláš je hodný pán. A co jsi nám přinesl, Santo? No sakra, to jsem nepromyslel. Mám tady pro vás překrásnou fajfku. Veselé Vánoce. Ale my nekouříme. Tak ho teď budete. A navíc, takhle ani tabák nesmrdí. O, ukaž, v tom případě si to vezmu zpátky. A ten Mikuláš je vlastně kde? Asi letos nepřijde. Má jisté... potíže. To je dobře. Jinak, podíváte se mi na jízdní řády? Nějak se mi teďka posrali soby a já se nemám jak dostat domů. Jistě, Santo, žádný problém. Jo. Kamže to vlastně potřebuješ? Severní pól, zmrzlá 23. Za 10 minut by to mělo jet. O, tak to musím letět na nádraží. Díky za pomoc. A nezlobte. Děkujeme, Santo, měj se. Ta je tučná. Konečně se mi to podařilo. Já toho kluka nesnáším.